Strana 56, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat písemné dělení, toho není nikdy dost. Tak, 836 750 děleno 6. Tak, co můžu zatrhnout? Osmičku, ano, je větší než 6, takže 8 děleno 6 rovná se 1. A zpátky, 1 krát 6 rovná se 6 a do 8, 2. Chybí. Tak, 3 se píšeme 23 děleno 6, nejbližší nižší násobek.

to je nejbližší nižší násobek 24, to je 6x4, 4x6, 24 a 2 do 27 chybějí 3, 35, už budu skoro dole, děleno 6, to je 5, 5x6 je 30 a do 5 chybí do toho. Uh, tohle musí být ten částečný zbytek vždycky menší než ten dělitel. A teďka se pisují, jestli se mě to sem vůbec vyjde. 50, to je 48, to je 8, 48 a 2. No a tady je ten zbyteček malý, takže já tady napíšu zbytek 2. Tak, ty další dvě. To další, vypočítejte sami, přerušte si video. Tak, pokud jste poctivě počítali, tak jste se dostali k těmto výsledkům. Já zkontroluji ten svůj, protože tady jsem měl to na hečmany a už to bylo nepřehledné a mám to dobře. Takže ten další příklad byl 39 879 zbytek 5, máte? A nebo kdo jste si vybral ten poslední 114 649 zbytek 2, jo? Tak jedeme dál. Pokud jste v tom měli hodně chyb, tak ještě aspoň něco z tohohle toho, jo? Tak, Chvíli počkám, vy si přerušíte video a vypočítáte. Kdo už to umíte perfektně, tak můžete moc pokračovat. Tak, kdo jste se tady zastavil a počítal jste, tak si ukážeme výsledky. 180 703, zbytek 2. 93 503 zbytek 6 a 119 697 zbytek 1. Fajn. Tak a jdeme na násobení. Tak tohle to musíme napsat pod sebe. 4526 krát 98. Pravítko podtrhneme a jdeme počítat. 8x6, 48, osmičku napíšeme, čtyřku si nechám na, na potom, tu si radši takhle dám, anebo si ji zvedněte v prstech. 8 x 2 16, 16 a 4 je 20, 0 napíšeme, dvojku si budeme pamatovat, 8 x 5 to je 40 a 2 42, dvojku napíšeme, čtyřku zase si pamatujeme, 8 x 4 32 a 4 36. Tak, přeškrtnu, abych si to nesplet potom. 9 x 6, 54, čtyřku napíšu,

potrhneme, tentokrát co budeme, sčítat budeme. Tak, ze spoda nahoru. 8, 4, 5 a teďka tady 13, jedničku připočítáváme, 4, 4. Takže 443 548 je můj výsledek. Já chvíli počkám, i když netrpěli, tak až si vypočítáte vy. Takže si zase přerušte video a vypočítejte další příklady. Tak, jdeme na to, jdeme na kontrolu. Já to mám. Dobře, a teďka vy jste si mohli buď vybrat ten horní, 719 936 je jeho výsledek, anebo ten dolní, 924 920. Tak, dobrý. Tak, podíváme se dál a pozor. Tak ještě, tak tohle to si ještě taky společně vypočítáme. 546 krát 401, pravítko jsem uklidil, tak si ho zase vezmu. Tak, a teďka 1x6, 1x4, 1 5 Když násobíme nulou, tak dáme jenom nulu a dál už můžeme pokračovat dalším řádem. Tady budeme spisovat pod ty stovky. 4x6, 24, 4 dvo, napíšeme, dvojku, si pamatujeme, 4x4, čtyři čtyři, 16 a 2 a 2, 16, 18, osmičku, pozor na ty řády, a 1 4 5 20 a 1, jedna, 21. Jedna. Tak, a teďka je tady taková nohavice, 6, 4, 9, 8, tak, 218 946. Tak tohle to jsem spočítal, aby jsme si trošku zapamatovali, nebo zopakovali tady násobení tou nulou. No a tohle si vyberte jeden z příkladů. Já, už, já vím, že už toho máte hodně. Tak ale vydržte. Tak přerušte si video. jestli jste se vydrželi až sem, jestli 18, výborně. Tak, další příklad byl výsledek 223 860, 302 250. Pokud jste opravdu vydrželi až do teďka a fakt jste počítali, tak klobouk dolů a já si myslím, že se vám to vyplatilo, protože jste si zopakovali písemné dělení a písemné násobení.